Today's Models of Success will be presented in Czech with subtitles in Arabic, Aulasese or Vietnamese, Chinese, English, French, German, Hungarian, Indonesian, Japanese, Korean, Persian, Portuguese, Mongolian, Russian, Spanish and Thai. Diváci čistého srdce, vítejte u dílu modelů úspěchu tohoto týdne. Dnes představíme světově známou operní pěvkyni Emu Destinovou. Emilie Pavlína Vinčeslava Kytlová se narodila v Praze, České republice, v zámožné rodině. Její matka byla zpěvačkou a její otec byl filantropem. Její brzký zájem o hudbu podporovali její rodiče. Jak postupně procházela výukou v různých odvětvích hudby, brzy se ukázalo, že je to zázračné dítě. Supreme Master Television navštívila bývalý domov Emmy, hrad a zámek Stráž nad Nežárkou, kde nám jeho spolumajitel doktor Vítězslav Doubrava pověděl o dětství Emmy více. U Emmy již v 5 letech se projevilo mimořádné hudební nadání. Nejprve velmi úspěšně hrála na housle a klavír. Již v 7 letech veřejně koncertovala. Učila se u vynikajícího houslisty Ferdinanda Lachnera. Herectví poznávala v dramatické škole Národního divadla u Otýlie Sklenářové Malé. Ve věku 12 let měla všestranně talentovaná Emma svoji první zkušenost s operou, když začala navštěvovat hodiny zpěvu u učitelky zpěvu Marie Lévéové Destinové. Otec svěřil pěveckou výuku manželům Lévovým. Studiem zpěvu ji nasměrovali k opeře. Marie Lévová byla významnou operní pěvkyní a ona vystupovala pod jménem Destinn. Toto jméno Emma si později z vděčnosti ke své učitelce převzala a byla Emma Destinn. Než dosáhla Emma Destinová v její hudební kariéře postavení hvězdy, musela překonat různé překážky, které odhalily její oddanost k jejímu umění. Když se ucházela ve svých 19 letech o angažmá v Národním divadle v Praze, tehdejší ředitel Šubert ji hrubým způsobem odmítl a do očí řekl, že nemá hlas a že by si měla dávat studené sprchy. Téhož roku se pokusila o další pěvecké štěstí ve Dvorním divadle opeře v Drážďanech. Nebyla přijata, protože prý není muzikální. Do třetice zkusila marně štěstí v Berlínském divadle, kde nebyla přijata s tím, že na operní pěvkyni není dost krásná. Dalo se očekávat, že po takovýchto neúspěších se mladou, strémovanou a těžkými komplexy zatíženou Evu už nepodaří přinutit k dalšímu pokusu. Ku podivu podařilo se. Zkouška v berlínské dvorní opeře byla dohodnuta. Sice ji nechali 3 hodiny čekat s obrovském napětí, ale konečně zaspívala. Byla přijata. Obrat k lepšímu na sebe nedal dlouho čekat. Záskokem bez zkoušky vystupovala v operách Tannhauser, Faust a Čarostřelec. 20letá Emma se stává miláčkem publika, miláčkem této scény, nejen pro všestranný talent, ale také pro svůj pílí a pohotovost. Emmy Destinové zněl po celé její zemi i po světě. Zanechala stopy ve všech největších operních domech. Na začátku 20. století byla nejžádanější umělkyní ve světě. Během berlínského angažmá zpívala 706 představení. V roce 908 byla jmenována pruskou dvorní pěvkyní při dvoře císaře Viléma II. Vyzbrojena titulem Božská Emma vystoupila v londýnské královské opeře v roce 1904. Této opeře věnovala 12 sezón a vystupovala zde neuvěřitelných 225krát. I zde vystupovala 47krát s pěveckou legendou té doby Enricem Carusem. Celkem s Carusem ve svém životě zpívala více než 150krát. Nedlouho poté vystoupila v královském paláci na pozvání krále Eduarda VII. A v roce 1911 zpívala při korunovačním ceremoniálu krále Jiřího V., kde zpívala pro všechny státníky, politiky, diplomaty a všechny přítomné na korunovaci. Po pětiletém váhání vystoupila v Metropolitní opeře v New Yorku se slavným dirigentem Toscaninim. Zde zpívala plných 8 sezón a vystupovala zde 249krát. Emma Destinová a Enrico Caruso byli právem nazýváni božská dvojice. Zde na prknech Metropolitní opery Emma Destinová dobila celý hudební svět. Emma Destinová se během svého života věnovala také literatuře. Svoji kariéru v psaní zahájila již ve věku 14 let, kdy začala psát poezii. Do věku svých 18 let měly 3 dramata Emmy Destinové v Praze premiéru. Emma Destinová byla všestranně nadaná. Nejenže byla hvězdou operní, byla také vynikající herečkou, hrála na housle, na klavír, byla spisovatelkou, psala básně, divadelní hry, ale také plynně hovořila 5 jazyky. Napsala například divadelní hry a dramata, jako například U cíle, Pod praporem umění, Dvojí hřích, Kruh měsíců, Ráhel, Tůně, ale také básnickou sbírku Bouře a klid. A nejvzácnější a nejzajímavější jsou její romány Doktor Kasanova a vyvrcholením čtyřdílný román Ve stínu modré růže, kde anonymně popisuje i svůj život. Až se opět vrátíme k modelům úspěchů, odhalíme další život nadané Emmy Destinové. Prosím, zůstaňte naladěni na Supreme Master Television. Deset let strávených v berlínské opeře patřilo zřejmě k jejím nejkrásnějším létům v jejím životě. Zde se z neznámé zpěvačky stala hvězda. Její sláva se dotýkala nebes, jak psávali. Kolik českých žen se ve světě prosadilo natolik, aby jim panovníci kupovali briliantové šperky. Na důkaz úcty se její portrét dostal na poštovní známku. Dnes zdobí 2000 státní bankovku a dokonce i planetka ve vesmíru nese její jméno. Taková byla Ema Destinová. Vznešení diváci, vítáme vás zpět u pořadu Modely úspěchů. Dnes představujeme slavnou českou operní pěvkyni Emu Destinovou. Poté, co předvedla své výjimečné schopnosti, velmi brzy se jméno Emy Destinové rychle rozšířilo do celého světa. Ona ale nikdy nezapomněla na své kořeny. Svou vlast milovala obrovskou láskou a byla na ní nesmírně pyšná. Byla ve všem spontánní, velká a nezapomenutelná pro ty, kteří se s ní setkali a kteří o ní budou vyprávět příštím generacím. Ale aby si zapamatovali, že česká země darovala světu takovou umělkyni, kdy celý svět o ní říkával a psal: šťastná to země, která tuto ženu zrodila. Mezi její významné výkony patřily role v operách Madame Butterfly, Don Giovanni, Aida a mnoho dalších. Aby nalezla oddych od své rušné kariéry a veřejnosti, uchýlila se Ema Destinová do svého okouzlujícího zámku ve Stráži nad Nežárkou v jižních Čechách. V tuto dobu hledala Ema Destinová nějaké tiché místo ke svému odpočinku, které by bylo obklopené krásnou přírodou, řekou a hlavně klidem. V roce 1908 poprvé za doprovodu svého otce navštívila Stráž nad Nežárkou a vstoupila do zámku. Toto místo se jí tak zalíbilo, že jej v roce 1914 zakoupila a žila zde až do své smrti v roce 1930. Zámek je nyní uchován jako milující vzpomínka na Emu Destinovou a otevřen veřejnosti. Zámek byl poprvé v historii otevřen 6. května roku 2006, kdy jej slavnostně otvírala manželka prezidenta republiky, paní Livie Kauzová, hejtman Jihočeského kraje a současná paní majitelka, za přítomnosti asi 250 vzácných hostů a hudebních celebrit z celé Evropy. Od této doby je zámek přístupný veřejnosti. I celá jeho historie, největší expozice Emy Destinové a také jsme se všichni domnívali, že ze sídla Emy Destinové se nemůže ozývat nic jiného než hudba. Proto byl zpracován rozsáhlý projekt, který nese název Zámek plný hudby. Neustále, pravidelně se tady opakují koncerty, kde vystupují nejlepší z nejlepších z celého světa, což se nám daří. Vystupoval zde například první solista metropolitní opery ze Spojených států. Vystupovala zde několikrát i solisté vídeňské opery. Vystupoval tu i jeden z nejlepších tenoristů z Japonska. Vystupují tu čelní umělci ze Státní opery Praha, Národního divadla. A vystupovali zde i umělci z Velkého moskevského divadla. Kromě své rušné kariéry trávila Ema Destinová ráda čas také v přírodě, užíváním si jednoduchých věcí v životě. Ema Destinová prožila na zámku ve Stráži vzácné chvíle odpočinku. V tiché samotě podnikala dlouhé procházky lesem, pozorovala přírodu a věnovala se spisovatelské práci. Emma Destinová milovala přírodu v jižních Čechách a ve Stráži nad Nežárkou. Jedna kuriozita zde zůstala z její doby, a to jsou bledulky. V jižních Čechách nerostou. Když tady Emma Destinová žila se svým přítelem Dynem Džirím, tak ji tak miloval, že z lásky ji na tomto svahu vysázel 15-metrový monogram ED Emma Destinová z těchto bledulek. A protože 80 roků to nikdo neudržoval, tak se bledulky rozrostly do celého údolí. Je to největší rezervace bledulek v České republice. Prvotřídní vlastnosti a talent od Pána Boha, který umožnil Emě Destinové, aby se stala jednou z největších sopranistek ve světě, stále rezonují v srdcích lidí do dnešních dní. Slavná Emma Destinová vyvstala v dějinách pěveckého umění a výjimečného života jako oslňující osobnost z říše snů. Zaskvěla se jako meteor nad průměrností lidského pochopení. Aby uchvátila do své moci celý kulturní svět s zázračnou krásou svých písní, jimi strhávala, podmaňovala a vítězila na největších scénách evropských i zaoceánských. Zrcadlo času odráží umělecký portrét Emmy Destinové s leskem, který ani v odstupu let nepomíjí Emma Destinová byla v skutku velkou umělkyní, obdivovanou pro její éterický hlas a oddanost celým srdcem jejímu řemeslu. Děkujeme doktoru Doubravovi za čas, který se s námi dělil o život a hudební úspěchy české milované sopranistky. Příjemní diváci, ceníme si vaší účasti při sledování dnešních modelů úspěchů o Emě Destinové. Hned po pozoruhodných zprávách bude následovat vegetariánství, vznešený způsob života, zde na Supreme Master Television. Nech nebeské melodie naplní naši planetu požehnáním a dokonalým štěstím. Pleasant viewers, we appreciate your company for today's Models of Success on Emmy Destinn. Coming up next is vegetarianism, the noble way of living, after noteworthy news here on Supreme Master Television. May celestial melodies fill our planet with blessing and bliss. For more details, please visit www.suprememastertv.com/MOS.